Posloucháte Radiožurnál, dnešní host, ekonom Tomáš Sedláček, právě píše do mobilního telefonu, že je hostem Radiožurnálu. Už to posílám. Kam to posíláte? Na Facebook? Prosím, já se teď učím žít sociálními sítěmi, protože jsem... Vy se učíte žít sociálními sítěmi. Já jsem asi o těch pár let to prošvih a ještě to pro mě není úplně tak přirozený, jako pro o několik let mladší lidi, takže je to trošku proti mé přirozenosti, ale snažím se. A proč jste se do toho dal? Myslel jsem, že vy zůstanete uchráněn tady těch trendů. Ne, nezůstal jsem uchráněn, musím a chci takhle komunikovat. Mám tam 56 tisíc následovníků, což mě vlastně hrozně překvapilo na to, že na tom Facebooku vlastně... Tam můžete mít jenom 5 000 přátel, to znamená, vy jste v kategorii veřejná osobnost. Já jsem v kategorii veřejný přítel. Veřejný přítel, takže veřejný přítel Tomáš Sedláček, ekonom, filozof. Asi už poslední dobou spíš, no. Filozofující ekonom. Tak. Ekonomizující filozof, ekonomizující filozof by taky šlo. Taky šlo. A tak to půjde. Budeme si povídat s Tomášem Sedláčkem nejenom o ekonomii, ale třeba i o tom, co je to druhá derivace touhy, člověk duševnější, což je knížka, kterou napsal Tomáš Sedláček. Já teda první otázka je na hřbetě. Pane Sedláčku, je římská jednička. Přitom se to jmenuje druhá derivace touhy. Ona to je jak se to k sobě má? Začátek trilogie. Jo, už máte trilogii. Já už mám trilogii, takže tady to jsou úvahy takové filozoficko-etické, takové úvahy, které doufám budou platné ještě za několik stovek let. Druhá knížka, která vyjde, to bude ta se bude jmenovat Digitální teologie. Aha. A bude to o digitalizaci a takové ty jakoby věci, které by měly být. Digitální teologie. Tak těšíme se na vaše povídání. A třetí se bude jmenovat Pravdoláskaři a bohémové a to bude o České republice, o těch našich prekériích a srandách, které si tady poslední to bude i o vás, ne? Vy jste pravdoláskař. A bohém. A bohém. Už jsem říkal, že si povídáme kromě jiného nad vaší knížkou Druhá derivace touhy. Název derivace to je z latiny. Lze ji přeložit jako odvozenina, odvození, nebo v jakém slova smyslu tady? Jako jádro? Jádro. I mírně matematicky. Jako vlastně, z matematické analýzy. Z matematické analýzy, když chcete zjistit tendenci dané funkce nebo křivky, tak ji zderivujete a tím pádem se dostanete k jejímu, jako sirup, kdybych řekl sirup vytažený z limonády zpět do své koncentrované podobě. Pro mě derivace. Takže druhý sirup vytažený ze šťávy touhy. A ta druhá derivace znamená, že se to deruje dvakrát, takže zjistíte tendenci, jo. Tak třeba když auto zrychluje, tak to má pozitivní derivaci, a když zrychluje zrychlujícím způsobem, tak má kladnou i druhou derivaci. A když zrychluje, ale furt pomalejš, tak má první derivaci kladnou a druhou derivaci zápornou. Jak říkáte. Podtitul je Člověk duševnější. Co tím chce básník říct? Básník tím chce říct, že člověk a lidstvo čím dál tím víc duše vnější, ne v tom smyslu, že by byl víc duševní, ale že ta jeho duše je vně. A míním tím, že ta naše duše je v institucích, takže třeba etika se stěhuje z vnitřku, chtělo by se říct ze srdce člověka, do vnějších institucí. Takže dneska například člověk už nemusí se morálně starat o to, jestli se postará o své rodiče nebo ne, protože to za něj automaticky vlastně dělá důchodové pojištění. Jak jsme do toho stavu došli? My jsme vlastně vyvnějšili křesťanství, kdy se opravdu záleželo na lidské etice, aby se postaral o jiné lidi, a pak vlivem dějin a humanismu a dalších vlivů jsme se jako lidstvo rozhodli některé věci dělat zcela automaticky. Takže vždycky dávám příklad, kdybyste teď vyšel ven na ulici před rozhlas a našel tam malé nemluvně, jak ho někdo pohodil na ulici, tak ani nebudete mít morální dilema a tomu dítěti pomůžete a to je pomoc vaše bude levná, protože stačí, když zmáčnete jeden čudlík a on už se o něj nějaká instituce postará. Takže vlastně ani už nebudete mít morální dilema, nebudete rozvažovat, jestli na to dítě, jestli se o něj postaráte, nebo jestli ho necháte ležet. Ale a platí tohle absolutně, nebo je to jenom taková velkoměstská story? Neplatí to právě absolutně. Před 200 lety byste to morální dilema musel mít, protože by to znamenalo, že se o to dítě musíte pár měsíců postarat, najít mu opatrovníka a tak dále a tak dále. Dneska to za vás udělá automaticky něco, čemu říkám morální exoskeleton. Exoskeleton je situace, kdy je kostra nikoli uvnitř toho měkkého, ale venku, třeba raci mají exoskeleton. A i my dneska máme vlastně exoskeleton v tom, že já zmáčknu čudlík na svém mobilním telefonu
jakáž vnější instituce tu moralitu už potom udělá za mě, takže mě to nic nestojí. A vy jste říkal, že je to knížka úvah, které předpokládáte budou platit i za 100 let třeba? Já jsem dal... Tyhle čudlíky budou platit za 100 let? Tak, přesně tak, za 100-200 let. Já jsem tyhle ty články psal s touhou, aby nepomíjeli, protože kdysi dávno jsem se na začátku své kariéry živil komentováním HDP a DPH a to byly takové informace, které byly další den staré, takže po večerech jsem se snažil zahloubávat do hlubších věcí a takhle jsem se zase dostal i k tomu eposu o Gilgamešovi, který po tisíci letech stále ještě k nám něco hovoří, takže já jsem doufal, že pokud se napojím na komentování takto starých textů, tak je tam jistá naděje, že to bude dávat smysl i za 100-200 let. Mám tomu rozumět tak, že takové drobnosti jako HDP nebo ekonomická nebo finanční krize už jsou pro vás spíš pěna dnů? Spíš pěna dnů je komentování takových těch rychlých, já tomu říkám mikrokomentáře. To jsou takové ty komentáře, které za týden nemají už vůbec žádný smysl, že někdo odkomentuje, že před týdnem zrovna byla taková inflace dubnová nebo květnová. Ale je to důležitý pro lidi, kteří se v tom pohybují, nebo pro investory. Takže pro ně se to dělá, ale moje filozofická duše po večerech vždycky toužila se komentovat věci, které nepomíjejí tak rychle, byť můžou být důležité. A to jenom po večerech, nebo můžeme i teď dopoledne? Můžeme i dopoledne. Pak za chvíli. Já teď na chvíli odhlédnu od té vaší druhé derivace touhy, protože už nám chodí dotazy přes naše stránky radiožurnál.cz a ten první tedy jde rovnou k jádru věci a ptá se vás na váš výrok směrem k 17. listopadu, k výročí, které bude v sobotu. Vy prý říkáte, že nám termín postkomunistická země slouží jako výmluva. To jste někde řekl? No, mě totiž, jsem se tuhle zamýšlel, když bylo teda výročí 100 let naší státnosti, že první republika trvala 20 let, přesně 20 let. A co jsme mezi tím stihli udělat a postavit a jaké jméno jsme si vydobili díky Tomášovi Garrigovi Masarykovi a jiným, díky tomu, že jsme skutečně byli ostrůvkem nejen prosperity, ale i demokracie v Evropě. Všechny ostatní státy byly takový trošku divný, hodně, hodně zvláštní. No a teď vlastně už máme 30 let, to znamená, že to je po půlku delší doba. Já bydlím na kampě a s velkou pompou se nám loni podařilo rekonstruovat Verichovu vilu, což je teda pochopitelně chválihodný. Nicméně nám to trvalo 30 let, abychom vilu, která patřila významné osobnosti, navíc je v centru, každý kolem ní projde, tak nám trvalo 30 let, než jsme vlastně obnovili budovu z tohoto období. Takže proto jsem říkal, že mi přijde zvláštní, že jsme přece v první republice jsme taky o sobě nehovořili jako o postrakouském státu a občas se mluvilo o nástupnických zemích. Ale tam nebyla ta nostalgie nebo ta výmluva toho, že Rakousko-Uhersko může za tohle a za tamto. Takže to jsem měl na mysli. A nemám taky rád, když se ptám studentů, aby mi vysvětlili některé jevy, tak oni do dneška i ti mladší často si se uchylují k tomu, že to je dědictví komunismu, říkám. To je dědictví komunismu, já říkám, už konec, už je 30 let po komunismu, to můžete taky rovnou říkat, že to je dědictví nacismu nebo dědictví Rakouska-Uherska pomalu. Takže dědictví komunismu neexistuje? Existuje, ale už bychom se na to měli přestat vymlouvat. Už bychom měli konečně přestat se dívat dozadu a dívat se dopředu, čím chceme být, a ne to, čím jsme byli. Ale to přece i souvisí s naším vztahem k dějinám, ne? Jestli budeme tu terminologii používat takovou jako, nebo makovou. Identifikujeme se s našimi dějinami? Já si myslím, že my Češi moc ne. Mám na to takový hezký příběh, o kterém se vlastně rozepisuju i v jedné té úvaze, že... Jak se ta úvaha jmenuje? Já si zatím nalistuju. No teď nevím, jestli jsem schopný. Kde takhle... je a kde není vidět, to asi nebude. Pokrk po kroku. Pokrk po kroku. To taky nebude. Zmítání Evropy by to mohlo být. Steve Jobs a kritika milovaného kapitalismu, to asi taky nebude. Tady mám labirint srdce a ráj světa. No to nevadí, tak nebudeme teď... Možná je to někde v dalších edicích, protože tady to je začátek trilogie, takže jako rychlé šípy a stíhadla. Tak tady to bude taková dobrodružné ohlédnutí a úvahy o tom, co se děje a co se děje neděje. Ale naspátek teda k tomu dědictví komunismu. A identifikaci s dějinami. No, moje kamarádka, šéfka Bolštyfunk, je tedy Němka, ale mluví celkem plně česky, dlouho tady žije a má syna,
který chodí do české školy. A jednou přišel posmutněn domů, povídá mi, Eva se jmenuje, a že prej, jsem říkal, co se ti děje? A co říkal, no a kluci se mi poslímívali ve škole, že mám, jak když jsem mluvil německy, tak jsem, že jsem Hitler malej. A on říká, je, tak to mě mrzí, můžu ti s tím nějak, jako můžu něco udělat? A on řekl, no to, já jsem si to vyřešil, tomu Italovi jsem řekl, že v tom případě on je malej Mussolini, a tomu Čechovi jsem řekl, že je malej Husák. Jo, tak tím chci říct, že my se jako s tím komunismem třeba zrovna vůbec neidentifikujeme, je to něco, co se nám jakoby stalo, co nás tady obsadilo a co se nás jakoby netýká, a Husáka nebereme jako, že to byl náš reprezentant. A to je zvláštní, to třeba hrozně, hrozně vošklivě vidět v porovnání Ruska a Německa. Loni, nebo předloni, byla taková ta soutěž o toho největšího Čecha. U nás to vyhrál Jara Zimmermann, což Londýn nepochopil, a chápu, že to nepochopil. Nemyslím si, že by jakýkoliv jiný národ měl takhle významnou, společnou, sdílenou, neexistující osobu. A potud tedy ta zábavná část, a teď přijde ta smutná. V Rusku vyhrál, víte kdo? Tam Zimmermanna nemají, pokud vím, ale mají tam jiné výrazné osobnosti a existující. Stalin. No, prostě drtivá většina Rusů si myslí, že největším Rusem byl Stalin. A teď se člověk chce ptát, jestli je to chyba demokracie, když tam ty lidi opravdu takhle toho Stalina milujou. A je to chyba demokracie v tom hlubším slova smyslu, že v Německu Hitler ani nebyl jmenován ani ze srandy, protože to nikoho nenapadlo. Když to v Rusku, podobně zrůdná postava, jako byl Hitler, je do dneška považován za hrdinu, a je to chyba demokracie v tom, že Německo na sobě za těch poslední dvě generace zapracovalo. Takže si za prvý přiznalo, že to byly jejich otcové, co dělali tyhle ty prasárny, a za druhý nějakým způsobem byli schopni o tom mluvit. V Rusku předpokládám, že do dneška se učí, že Stalin skutečně byl největším Rusem. A v tom je kolaps demokracie. Helena Eš píše, ráda pana Sedláčka poslouchám, pane Sedláčku, a chtěla bych se zeptat, kdo je pro něj největším Čechem. Pro mě největším Čechem, kdybych měl říct jednoho, tak asi Tomáš Garrigue Masaryk. Mm-hmm. Moc rád čtu Jana Amose Komenského, vím, že to vypadá trošku úsměvně, ale já jsem opravdu od něj přečet téměř všechno, co napsal. A Komenský kdysi, a to je vlastně věc, kterou měl společného jak Zusem, tak vlastně i s Tomášem Garrigue Masarykem, že oni všichni měli pocit, že český národ má vést svět, jak dneska to mají tak trošku Američané, a měli pocit, že na nás, jako na národu, sedí jakési povolání nebo poslání. Mm. A kdybychom se jmenovali Bohemie, jako jsme se jmenovat měli, kdyby pár lidí, kterým nevím, co teda broukalo mezi ušima, se rozhodli zvolit tu Čechy, nebo co to bylo. Největší změna od revoluce, že nám někdo přejmenoval bez našeho vědomí stát pod nohama. Tak jsme mohli celý svět učit bohemskému způsobu života. Nemoc se s tím, tu politiku jako dobrý, ale netrapte se tím, užívejte si život. Měli bychom krásnou reklamu teď, jak všude běží ten Bohemian Rhapsody. Tak nicméně ukázat něco světu. To měl i Masaryk. Jo, to český, být elitním národem ve smyslu vzorem pro národy. Tak proto pro mě byl Tomáš Garrigue Masaryk největším Čechem. Ne kvůli tomu, že založil Československo, ale kvůli tomu, jak se choval v těch kauzách, ve kterých... No, pak jste jmenoval ještě tady Jana Amose Komenského. Máte zřejmě v oblibě muže, kteří mají tři jména. Tomáš Garrigue Masaryk a Amos Komenský. Kdo by byl třetí? Vidíte to, tak tam... Já vás nechci psychologicky rozebírat. Ne, vůbec. Ještě Havel a Jan Hus, ale ty mají teda jenom dvě jména. Dobře, tak jsme obsadili první tři a asi dělené třetí místo. Vrátím se s dovolením k dotazům posluchačům. Mám se vás zeptat, přeje si paní Klára, na váš postoj k anarchokapitalismu. Anarchokapitalismus... To je nějaký bohemský způsob kapitalismu, jo? No, vlastně je představa, že nám nikdo nebude vládnout. Já jsem totiž křesťanský anarchista. Jo? Když se mě někdo ptá na moje vyznání, který nerad tedy jak si komunikuju, nebo nerad jsem ho komunikoval, a tak teď jsem si našel, že jsem tedy křesťanský anarchista, to znamená, že v takovém tom husickém nebo husově duchu nevěřím v jakéhokoliv zprostředkovatele mezi člověkem a jeho nitrem. Takže ta anarchie, co se týče
jakýsi hierarchické struktury je mi protivná. A abych odpověděl teda na tu otázku, tak pokusím se odpovědět zajímavě. Podívejte se třeba na internet. Internet je vlastně hrozně zajímavá anarchie, která jakýmsi způsobem funguje. Není žádný prezident internetu, není žádná dozorčí rada internetu, není žádný senát internetu, nejsou žádné daně internetu, není žádná národnost. Je to vlastně nový habitat, nový útvar, který vlastně funguje dost anarchicky. Když si to uděláte psychoanalýzu nebo psychologický rozbor internetu, tak zjistíte, že i tam je jakési nadvědomí, jakési ego, ale i podvědomí. Ten internet prostě má hrozně odporné stránky, tak asi jako i vnitřek člověka, kdyby se to ukázalo. A do jistý míry, vlastně, když se podíváte na internet, tak možná toho člověka, nebo na co člověk na tom internetu dělá, nebo co sleduje, tak toho člověka možná poznáte líp, než z toho jeho chování, jak mluví, nebo jaké pije kafe. Takže do jisté míry se dá říct, že i internet je vlastně takovým jako zajímavým pokusem o dobře fungující anarchii. Tomáš Sedláček, host dnešního Radiožurnálu, si čte z mobilního telefonu, ze sociálních sítích reakce na to, co říká, takže zatím slyšíme, že mluvíte pomalu a srozumitelně. Jedna a že pochval... pokorný je prostě boží. Dobře, ale to směrem k vám a potom, že máte nakřápne, protože jste nachlazený. Jsem nachlazen dlouhodobě, mám takovou tu nepříjemnou podzimní rýmičku, takže se omlouvám všem, koho to škrábe v uších. Vy jste jednou řekl, když toho nemám za celý den dost, pouštím si myslitele a diskutéry na slovo vzaté, které je radost vidět, poučné poslouchat a přemýšlet o tom, co říkají. Podle čeho si je vybíráte? Podle tématu já nedělní dopoledne místo chození do kostela trávím tím, že si pouštím přednášky všech možných ateistů a těch, kteří... To je ten křesťanský anarchismus. Mně mnohem příjemnější na moji víru je toto pochybování, kdy opravdu mám pocit, že to je celý snůška nesmyslu, než chození někam, kde 20, 30, 200 lidí opakuje to, s čím jako víceméně průběžně souhlasím. Takže Sam Harris, nebo Richard Dawkins, nebo Christopher Hitchens, to jsou všechno moji miláčkové, které rád sleduju, nebo teď Jordan Peterson, velice zajímavý kanadský psychoanalytik, který se třeba hodně věnuje genderu a těmto záležitostem. Takže já se vždycky nechám těmito mysliteli i jako ukázat, která témata jsou žhavá. A překvapuje mě, že vlastně dnešní doba, kterou mnozí sociologové a dokonce i někteří filozofové označují jako dobu postideologickou, tak se ukazuje, že taková ty racionální témata, jako třeba důchodová reforma nebo reforma daní nebo tak, to bylo důležitý před nějakými 10-15 lety, se kvůli tomu hádali politické strany a chodili jsme k volbám, protože jsme měli pocit, že nám tady skolabuje něco racionálního. Tak teď vidíte, že celý svět se vlastně dneska na titulních stranách Financial Times a těchto seriózních periodik jsou náboženské otázky, otázky genderu, takové věci, které jsme si mysleli, že už máme za sebou, tak možná to s tou naší postideologickou situací není úplně... Co se stalo podle vás? Změnila se poptávka? Ty noviny to taky píšou, protože čtenáře to zajímá, jo? Podle mě prokapala postmoderná do parlamentních novin a do Blesku. Jo, protože parlamentní, myslíte tam ty? Jo, myslím do bulváru, abych tak řekl. Že to je listy, že se to jmenuje. Pardon, parlamentní listy, ano. A ta relativizace toho velkého příběhu je věc, s kterou přišla postmoderna. To, že nic takového jako faktum neexistuje, že je to všechno konstrukt dané ideologie, je taky věc postmoderní. To, že se nedá věřit úplně vědě, že to není recept na řešení lidských otázek, je taky postmoderní věc. No a tyhle ty věci prokapaly z té stonovinové věže do širších mas, a vrací se taková emotivní struna do té politiky. Ta politika neumí osedlat pozitivní emoci, jo, nadšení třeba. Já nevím, myslím, že poslední politik, který to aspoň trošku měl, byl Obama, jo, že tam ho opravdu lidi jako měli rádi a on měl jakýsi
jakousi schopnost tahat za ty kladné emoce. No a od té doby se vlastně politika zabývá emocemi, ale těmi negativními. A to je skvělé tak u nás, tak konec konců i v Americe. A abych to tady odosobnil od České republiky, tak Američané vlastně jako chtějí, aby ten Trump byl nepříjemný. Jo. Jsem tohle uvažoval nad tím, že Trump podle mého soudu jistě během své dlouhé kariéry někde musel dát pár dolarů na nějakou charitu. Hmm. Ale vlastně, kdyby o sobě řekl, že dal, já nevím co, $1,000 na charitu, tak to nikdo neocení. Oni jako nechtějí, aby to byl hodnej kluk. My jsme si zvolili takového toho třídního grázla, aby nás zastupoval, a od něj se nesluší. To říkají Američani. A u nás je to podobný s naším panem prezidentem. Máte nějaké názorové oponenty a baví vás s nimi diskutovat? Baví moc a mám je dokonce hrozně rád. Včera jsem to musel sáhodlouze vysvětlovat kamarádům večer, že mám rád lidi, se kterými fundamentálně nesouhlasím. Třeba Petra Macha já mám rád. Jako nechodíme spolu na pivo, ale tykáme si, a jednu dobu to ještě byla Z1, taková ta televize, tak nás tam jako rádi stavili proti sobě, takže každý týden jsme tam se o sebe brousili. Ve Starém zákoně napsáno v knize přísloví, že železo ostří železo. A já taky chci, abych byl ostřen, nebo to je vlastně to, oč mi jde. Takže je vyhledáváte i ty názorové oponenty. Dušan Tříska, třeba další velice vynikající názorový oponent, který je konzistentní a který neuhýbá a dá se s ním mluvit a je zajímavý ho poslouchat. Se snažím vždycky k té diskuzi přistupit tak, že ten druhý člověk ví něco, co já ne. A nebo se snažit pochopit, proč si to třeba myslí, když si to evidentně myslí někdo, kdo je dospělý a kdo je vzdělaný, že ty schody mezi náma dvěma jsou 99% se shodnem a pak to 1% se neschodnem, tak se snažím jako pochopit, ukaž mi ten svět, ze kterého se to jeví takhle. A v téhle optice je česká společnost rozdělená nebo ne? Já si myslím, že ne, protože jako je hezký důkaz nebo úkaz tady toho nerozdělení. Já si dokonce myslím, že naše společnost je prorostlá jako krkovička. Jeden fakt je, a to je mimochodem hrozně zajímavý, jak jsme chtěli následovat ten skandinávský model, občas to tady takhle padalo v té debatě, tak ten skandinávský model se projevuje zejména tím, že ta společnost je rovná, co se týče příjmů. Díky masivnímu přerozdělování. Tak. Česká republika je rovnější než Norsko, Česká republika je přímově rovnější než Švédsko, Finsko, Dánsko, a to takže vhodně. Takže to je jeden smysl, ve kterém ty platové rozdíly mezi těma extrémně bohatýma a extrémně chudýma jsou v České republice nejmenší z celého světa. A těch statistik, které o tomto vypovídají, jsou 4 různý. Vždycky je dobrý se na těch statistik podívat, na různý statistiky se podívat, co možná nejvíc. Takže to je jeden důvod. Druhý důvod je, a to je známá věc, taková hospodská věc, že díky fenoménu hospod my tady máme stoliš tam gastí, kde sedí senátor nebo poslanec nebo vysokoškolský profesor a vedle něj úplně z jiného ranku životního, ale chodíme spolu na pivo a to nás spojuje. V České republice se z piva nebo z hospod opravdu stal hospodin, že jo? Takže já myslím, že to naše zbožnost se projevuje právě třeba v hospodách. Tam jsme upřímní, tam hovoříme o tom, o čem skutečně záleží. A je nám úplně jedno, víceméně, s jakou sociální třídou mluvíme. Tohle se třeba v Americe neexistuje. Tam prostě bílí chodí sem, jiní chodí tam, vysoká škola chodí tamhle, ty, kdo mají střední školu, chodí do týhle hospody. A třetí důvod, intimně známý každému Čechoslovákovi nebo Čechovi, ale myslím, že to ještě nikdo takhle jako nevypíchnul, je totiž ten fenomén těch našich chalup. Jsme jedineční v tom, že máme každý Pražák nebo každý měšťan, chcete-li, má někde chalupu a je to většinou někde na vesnici. Jinými slovy, každý vesničan zná nějakého toho svého lufťáka. A nepamatuju si, že bychom se nějak jako mlátili nebo hádali, všichni nás mají rádi, my máme rádi, je to, že si z nás dělají srandu, je takový láskyplný. A nikde, nebo málo kde na světě mají tolik chat, u nás je to skoro normální, že má rodina, a nejen chatu, ale sekundární rezidenci, kde se skutečně dá bydlet celý rok. A ve Finsku těch chat mají taky hodně, ale ty jsou na samotkách. No, takže vlastně ve Finsku měšťan může klidně prožít celý svůj život, aniž by narazil na nějakého člověka, třeba řekněme z vesnice. V Americe neexistuje, aby se o víkendu opouštělo město, prostě jo,
to je taky zvláštní věc. Takže i v tomhle z toho hlediska jsme prostlí jako krkovička. Takže nikoliv rozdělená společnost, ale společnost prorostlé krkovičky. Takhle je to vidění Tomáše Sedláčka. Co budete dělat dnes? Dnes jsem si plánoval, že budu psát, protože nevím, jak se mi to stalo, ale mám takový pocit, kterého se nemůžu a možná ani nechci zbavit, že jediný, když dám cokoliv jiného, než píšu, tak nemám pocit, že pracuju. Nemám pocit, že odvádím to svoje poslání. Takže byť je pro mě psaní občas bolestivé, nebo ten začátek je bolestivý, tak jsem si dneska udělal, no ale nemám tam ani minutu volnou, naším krásným rozhovorem to začíná a jedu až do noci, takže zase to bude takový ten prokvaltovaný, ale příjemně den. Ale zase ten rozhovor bych dokázal si představit jako i nějakou materii pro vaši inspiraci, protože jste si nějakou poznámku udělal, že se nějakému tématu, které tady padlo, budete věnovat. Ano, zaujalo mě ten dopaz o tom anarchokapitalismu a ta úvaha o tom internetu, takže paní, jak se jmenovala, Klára nebo Věra, zdravím, děkuji a doufám, že se brzy dočká lepší odpovědi v jakémsi článku, kde si to zpracuju a zanalizuju. Když ji tam uvedete jako spoluautorku, tak budu určitě na webu. No jistě, spoluautorku myšlenky, to je vždycky to nejcennější. A inspiraci jsem našel v Radiožurnálu, tam ještě tak, napíšu. Tak, přesně. Už to máme všechno doplněné a přeju vám hezký den a děkuji, že jste se zastavil. Mějte se hezky. Moc děkuji za příjemný rozhovor a přeju krásný den. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.